Sponzoři pořadu jsou MX Shop Sekerka, SD Install, Autoklub České republiky, Konstruo. Ahoj přátelé, tak jsme na dalším závodě, předposledním MX Shop Sekerka Mezinárodního mistrovství České republiky juniorů a žen 2023, tentokrát tady v krásném jihomoravském Karlíně u Čejče. Já se aktuálně nacházím v prostoru cílového skoku. Za mnou tady je vidět krásně startovní rovina. Musím říct, že tohle je hodně rychlej start, je dlouhej. Mně nezáleží na tom, kde člověk stojí, protože těch míst, ze kterých se dá odstartovat dobře, je na výběr poměrně dost. Před první zatáčkou rozhoduje závodnické srdce. Kdo díl podrží, kdo si víc dovolí projet zatáčku rychleji. Za mnou. A i se láme chleba. Tady se ukazuje, kdo se nebojí, kdo má srdce, kdo si dovolí podržet trošku plynu a jít později na brzdy. Dole následuje trošku odkloněná zatáčka na levou ruku a musím říct, že tady to je místo, kde se opravdu předjíždí, dá se tu strašně ztratit času. Zajímavostí téhle trati je, že má poměrně dlouhou historii dozadu a to, co vidíme, tak je pozůstatek úplně původní trati, což byl Supercross. Jsou tady určitý pozůstatky, je tady pár úseků, které jsou opravdu původní někde ze začátku 90. let a víc než půlka tady toho celého spodku je v podstatě zachována s tím, že samozřejmě se odebraly skoky, proskoky, udělali se z toho různé lavice a tak dále, ale atraktivnosti trati to rozhodně neubralo. Videoreport zahájíme představením třídy 85 kubických centimetrů, kde poprvé nejlépe odstartoval Hugo Brandt. Lídr seriálu Adam Hruška se brzy dostal do vedení a začal si na čele vytvářet slibný náskok. Karlínská trať jeho jezdeckému stylu naprosto vyhovovala. A jak můžeme vidět, člen MTX Racing týmu pro zisk titulu dělá všechno. Filip Křivan z AMK AČR Kaplice zaznamenal v letošní sezóně obrovský progres. V Karlíně sváděl pěkné souboje s Matyášem Výletou. Právě Výleta z KRTZ Motorsportu dokáže být silným soupeřem a zdejší trať velice dobře zná. Slovák Maxim Zimmermann dělal maximum, aby stáhl vedoucí trojku. Druhý člen MTX Racing týmu se tak musel spokojit se čtvrtým místem. Lídr Hruška si zdatně poradil i s předjížděním jezdců okolo zpět. Jelo se mi suprově, trať byla těžká, bylo to hodně mokrý, klouzalo to a byl to super závod. Výborně, jsi lídr šampionátu, teď jsi utvrdil zase trošku větší náskok, jak to vidíš do konce sezony? Tak určitě bych to chtěl udržet a budeme bojovat dál. Máme tady druhého závodníka Filipa Křivana, který zdatně pronásledoval Adama Hrušku. Bylo vidět, že se snažil. Jak to šlo? Tak šlo to dobře, jízda mi sedla. Ze začátku to bylo nakropen, takže to klouzalo, ale nějak jsme se s tím poprali. Zkoušel jsem Adama stíhat, zkoušel jsem ho dotáhnout. Kvůli kolečkářům jsem občas dotáhnul, ale pak mi zase ujel a byla to dobrá jízda. Na start druhé jízdy se nejrychlejší závodníci seřadili vedle sebe. Výleta si dlouho připravoval startovací rož a vyplatilo se, bral holšot. Na startovní manévr úvodní části kola se můžeme podívat přímo z přilby jednoho ze závodníků.
Matyáš Výleta se po startu ujal vedení a držel ho jak nejdéle mohl. Za Výletou se usadili Hruška s Křivanem. Vedoucí trojice bojovala na maximum. Hruška se do čela dostal v počátcích třetího kola druhé jízdy. Křivan po kontaktu s Výletou upadl a ztratil kontakt s vedoucími závodníky. Z pádu se však rychle oklepal a svou pozici si udržel až do cíle. Fanoušky překvapil téměř domácí Zdeněk Buštík, který skončil na celkovém čtvrtém místě. Tak jelo se mi suprově, trať byla těžká, velký kole, bylo to teď, kouzalo to hodně ze začátku, ale jelo se mi suprově. Měl jsi tady dvě kola před cílem kontakt s jezdcem okolo zpět z kopce dolů, tam to vypadalo nebezpečně. Jo, trošku jsem se bál, že se rozbijeme a naštěstí to dopadlo dobře. Druhý v druhém závodě a celkově druhé místo Matyáš Výleta. Matyáši, gratulujeme, jak se ti dneska jelo, řekni nám o svým dnu. Jelo se mi dobře. V kvalifikaci to nebylo úplně top, to se mě to lepilo na boty, ale teďka to bylo strašně hezky připravený, udrželi to ve strašně dobré kondici tu trať a já jsem spokojený se svým výsledkem, moje první životní druhý místo na republice. Do druhého závodu raketovým startem odpálil Patrik Nohavica. Dlouhá kabinská startovací rovina na místě toho místu povedenému startu. Dominik Hasoň potvrdil roli lídra a po několika zatáčkách se dostal do vedení. Dominik trénuje pod vedením Jiřího Bittnera staršího a výkony jsou oběma příjemnou odměnou. David Podešva sváděl krásné souboje s Vojtěchem Zedlupou. Mladí srdcaři dávají do závodu vše. Jezdci na motocyklech o 65 kubických centimetrech jeli celou trať a místy na ně čekaly opravdu náročné úseky. Vojta Zedlupa z týmu Mark 82 SRO si jel svůj závod v klidu a na pohodu. Závěr závodu patřil k poslednímu stíhání a ladění pozic. Byla to hezká trať až na to, že tam v jednom tom úseku tam byly už velké drážky. Nemáš rád hluboký koleje? No, záleží jak jde. Druhý Patrik Nohavica. Patriku, ty si říkal, že ti to teď moc nešlo. Co se stalo? Prostě neměl jsem chuť závodit, no, jak bych to jinak řekl. Tak doufáme, že příští závod tu chuť mít budeš, ale jel si perfektně, druhý místo přece není vůbec špatný. No tak jako lepší by bylo první a tak ale druhé, tak nedá se nic dělat, no. Start druhé jízdy nejmenších se nesl v podobném duchu jako ten první.
Walter opět útočil na Novotného, tentokrát bezchybně. A už je Oscar Walter. Takže řekneme si Za vedoucího závodníka se brzy dostal i Ben Svoboda. Novotný měl tentokrát víc soupeřů se spalovacími motory, neměl to jednoduché. Svoboda tlačil na Valtra a povedlo se, dvě kola před koncem závodu se dostal do vedení. Tamhle, jak tamhle je taková zatáčka, tak tam jel jeden a on jel za ním a já jel vnitřní, pak jsem ho předjel. Tak Oscar Walter, druhé místo, teď druhé rozjížce, německý závodník v barvách motosportu Chinov. Ja, geht schon, aber ich war nicht so ganz zufrieden, weil ich Ben vorbeigelassen hab. Stojím tady se zástupcem místního autoklubu s Tomášem Bouškou. Tomáši, ahoj. Ahoj. Tomáši, prozraď nám, co to všechno obnáší takhle nachystat trať na mistrovství republiky. No, je to spousta práce, pak se musí trať rozorat, protože tady máme specifickou hlinu. Ano. A strašně dlouho do toho lít vodu, aby vlastně to vydrželo mokré celý den. Té vody tady padají litry a litry a litry. Kde berete vodu? Vodu máme, vlastně tady máme rybník, tady vlastně pod těmi kopci všeckými jsou udělané meliorace, které stíkají do toho rybníku, ještě tam máme udělanou studnu, která se přečervává do toho rybníku a vlastně tak si tu vodu zachytáváme, aby jsme měli na to kropení. No. Jak třeba časově je náročný to připravit do toho stavu, který tu dneska před závodem máme? Tak jsou tady teď 14 dní každý den. A opravdu ani já sám si nejsem schopen představit, jak strašná spousta práce v tom všem je. Jo, v práce je to hodně, ale říkám, já každý rok končím. Sedmý rok už končím. Ale po závodech dojdou ty děti a řeknou mě, že strajdo, bylo to perfektní a to je ta největší odměna. Odměnou místnímu pořadateli může být sledování své dcery ve třídě žen. Právě zde brala tentokrát těsný holušot Rakušanka Sarah Schnelca. Aneta Čepeláková se z počátku závodu nemohla dostat do tempa, sváděla však příjemné souboje se Slovenkou Vanesou Zimmermanovou. Na čele se brzy usadila Elena Kapsamer, nová akvizice týmu z Rudníku. Skvělé výkony předvádí matadorky Lucie Simonová s Janou Antošovou. Místy si i ženy musely poradit s náročností karlínské trati. Nelcer měla dobrý start, v cíli skončila čtvrtá. Vrací se však do formy, kterou měla v loňské sezóně. Simonová s Antošovou chtěli vpřed a dařilo se jim to. Zimmermanová má výbornou sezonu. Pokud pojede příští rok na čtyřtraktu, můžeme očekávat další silnou soupeřku v poli. Elena Kapsamer potvrdila roli lídra a získala 25 bodů. I got a good start and from then on I checked and had some smooth lines, good ruts, so yeah, I just rode my own race and had a good pace, so yeah. Druhá po krásném závodě Lucka Simonová. Jako
dneska jsem strašně nervózní, vůbec nevím proč, jezdím na motorce 20 let a dneska jsem byla úplně, ale jak jsme odstartovali, tak se jelo parádně. Já jsem trošku dělala start, ale z Janě jsem to tam vrátila, takže no a pak ze Sáru souboj, takže myslím, že pěkný. Kdyby tam nebyla ta první, tak to bylo krásný. To je pravda. Čím to, že jsi byla dneska nervózní? Tráť nebo se špatně vyspala? Pak nevím, prostě těšila jsem se, že tady mi to docela jde. A prostě jak to na mě padlo ráno, říkám, tyjo, jak kdybych byla na prvních závodech. Vůbec to nedokážu vysvětlit, tyjo, nevím. Nervozita před druhou jízdou odpadla určitě nejen z Ludky Simonové, ale i z dalších závodnic. Starty jsou doménou Sara Knelce a potvrdila to i v karlínské druhé jízdě. Horší start měla Elena Kapzámr, která se startovním polem musela prokousávat. Na čele se vystřídalo hned několik závodnic, včetně Šnelc, Zimonové nebo Antošové. První šestice udávala kvalitní tempo závodu, zase bylo na co koukat. Jana Antošová je v Karlíně téměř jako doma a zisk poháru byl jejím cílem. Potkali je ale pád a součet bodů na pódium nevystačil. Závod v Karlíně nevyšel dle představ Báře Laňkové z Orion Racing týmu. Červenou tabulku však udržela. Yeah, a girl in front of me made a mistake. I had to cut all these deep ruts and I just fell over. Yeah, I managed to get back to first place, but my rear brake broke, so I had no rear brake. So that was really difficult, but yeah, it's okay. Karlin is one of my favorite tracks and I had a really good start and then I could ride a good pace. In the middle of the race I got passed by Antonsova, but then I could pass her back and so I'm really happy about my second place. Do první jízdy 125 nejlépe odstartoval Václav Dohnálek, následovaný Jakubem Jaklem. Právě Jakl se hned poté ujal vedení a ukazoval svou suverenitu. Letošní sezona mu výborně sedí a cestu za titulem má dobře vydlážděnou. Aspirantem na titul byl v počátcích sezony polský reprezentant Severin Gazda, který do Karlína dorazil po zranění. Gazda si nevedl špatně ani na pátém podniku, body na titul, ale scházejí. Tomáš Ptáček se mimořádně představil na motocyklu TM, stále ale v barvách svého týmu, Sermen KTM Racing Team. Zpočátku si dobře vedl rakouský závodník Kevin Schneeweis, zaváhal a propadl se až na 16. místo. Kromě zahraničních zástupců byly vidět i akvizice Orionu, Martin Červenka a Dominik Kučeřík. Jel jsem i suprově, měl jsem dobrý start. Byl jsem tam druhý, z kopce hnedka jsem se dostal na první. Pak už jsem si to jen tak hlídal, abych dojel. Pomalu jsem klukům ujížděl. Pak Martin Červenka jel stejně jak já. A už jsme si to nějak tak hlídali, nebo aspoň já. A bylo to nakropený ze začátku, ale trochu to kouzalo, ale pak to uschlo, je teplo zase, takže super, jsem spokojený, že to zase vyšlo. Přesunuli jsme se tady za Martinem Červenkou, který dojel na druhém místě po souboji se Severinem Gazdou. Tak měl jsem hrozně špatný start, prostě musím vystartovat líp, no tak jsem pár kruků popředjížděl a potom byl Severin, toho jsem dojel a předjel jsem ho, takže za mě dobrý, ale určitě do příštího závodu chci dát lepší start a vyhrát.
Plány na lepší start má většina startovního pole. Tentokrát byl ale nejúspěšnější lídr Jakub Jakl. Jaklova dominance přetrvávala i v jízdě s pořadovým číslem 2. Dominik Kučeřík předvedl výborný výkon, možná i jeden z nejlepších. Červenka s Gazdou si to rozdali i nyní. Úspěšnější byl ve finále Červenka. Nakonec skončil Červenka třetí a se svým výkonem může být spokojen. Oproti první jízdě si výrazně polepšil Kevin Schneeweis, skončil jako šestý. Za zmínku určitě stojí i páté místo Filipa Matějce v U2 Project Teamu, který zajel svůj nejlepší juniorský výsledek. Jsem hrozně spokojený. Odstartoval jsem první, dal jsem holešot a už jsem si kluky hlídal, aby mě nepředjeli. A vyšlo to zase. Mám náskok na poslední závody do kluk. A jsem hrozně rád, že to zase vyšlo. Super to je. Druhé místo v druhé jízdě 125. Dominik Kučeřík. Dominiku, perfektní jízda. Jak se ti jelo, co dnešek celkově? Tak, jelo se mi konečně dobře. Prostě celou sezonu jsem si to všechno zkazil startama, nedopiloval jsem to. Dneska se to konečně povedlo až ve druhé jízdě teda. V první jízdě jsem jel zase úplně z 15. místa, strašný, a konečně jsem měl prostě svoji jízdu, akorát mě trošku mrzí, že jsem se nechytil Jakuba, ale prostě byl jsem psychicky unavený už ze všech těch závodů a jsem prostě spokojený, konečně se vyplácí nějaká ta práce, co do toho dávám. Zimní příprava přináší dobré výkony Josefu Novákovi, který bral whole shot v první jízdě MX2. Lídr seriálu Adam Dušek se brzy dostal do čela a začal se vytvářet pozitivní náskok na startovní pole. Právě Dušek je už od počátku sezony největším aspirantem na zisk mistrovského titulu a hlavní ceny pitbajku od partnera YCF Czech. Luděk Černý z MX týmu z Dojmo má výbornou formu, na motorce dobře vypadá a dvě druhá místa jsou mu odměnou. Dušek na čele je letos ale nepřekonatelný. Jo, určitě za mě dobrý závod. Trošku se mi nepovedla reakce na startu, takže jsme tam měli lehce tlačenici, ale že jsem se tam promotal, za druhou zadáčku už jsem byl první a už jsem jenom klukům ujížděl a snažil jsem se nasadit nějaký své tempičko, abych aj potrénoval na Velkou republiku a za mě dobrý závody, krásná trať, dobrá organizace, takže za mě super. Měl jsem pohmožděný žebra, v rudníku jsem ještě v první rozjízdce škaredě upadl a narazil jsem si tříslo, takže jsem tomu dal týden voraz, odpočinul jsem si a teď už jsem zase v plné formě. Tak máme tady druhého závodníka, Luďka Černého, jsem X Team Znojmo. Luďku, pěkný závod, ale Adam ti cuknul, co s ním? No je rychlej hrozně, no, ale tak třeba druhá jízda, no, uvidíme. Jako třetí se nám umístil tady v první jízdě v Karlíně Jirka Matějec. Jelo se mi dobře, i když jsem ke koncu už nemohl. Ale na toho Luďka jsem se za začátku cítil, ale potom už jsem cítil, že jedu trochu přes hranu. Tak jsem to trošku stáhnul a uvidíme, co dá druhá rozjížďka. Druhá rozjížďka měla totožný, stejný scénář jako ta první. Jen se do hry připletl ještě Jaromír Steiger, jenž odstartoval druhý za Duškem. Steiger si udržel svou pozici až do té doby, než ošklivě upadl a ztratil hned několik bodů.
Pochválen za letošní výkony může být i Jiří Hendrix z Anet Racing týmu. Za mě to byl dobrý závod, v druhé rozjížďce trošku už bylo nepříjemné sluníčko, jak svítilo do očí. Teď jsem zvolil spíš takovou jízdu na jistotu a snažil jsem se jakoby s klukama udržovat rozestup. Trošku mi to usnadnili, že jakoby tady nejsou nějací velcí konkurenti, takže to bylo jakoby, s tím jsem to měl jednodušší, ale za mě určitě dobrý závod. Luďku, tobě to trošku spadlo do klína, jak to teda, co se stalo? Trošku mi to spadlo, ale už jsem ho dotahoval, tak možná bych ho i předjel v tom posledním kole, ale Jarda tam udělal celkem velkou chybu a šel hodně, jakoby měl velký pád a tak jsem druhej. Jak se těšíš na poslední závod sezony? Cítím se celkem dobře, dneska to bylo náročný, bylo velké vedro a na poslední závod je to, jsem tam druhý celkově, tak uvidíme, no. Snad to vyjde. Takže dneska dvakrát třetí Jirka Matějec, výborný výkon, bedna. Jo, já jsem spokojený tady s těma závodama celkově, i trať byla dobrá, takže mě to dneska jakože sedlo a hlavně, že jdu zdravej dom. Takový byl Karlín, budeme se s vámi těšit na viděnou u záznamu z posledního závodu v Klukách. Sponzoři pořadu jsou MX Shop Sekerka, SD Install, Autoklub České republiky, Konstruo,